Když půjde pán Tomeček, pak když ho přijde za to tahat, aby si nevytrhl ruku, tak jsem si myslel, že vylezu na ten žebřík, nechte se rušit a že mu s tím trošku pomůžu. Zavrubá se našim smyslu. Ten hrad má utěšenou polohu. Naším smyslům. Zamluvat naším smyslům. Jemně smyslům. I to z našich stopách. Láska. Všechno. Na města. A vše, je. Ti jako. Za to věděli jsme. Host letný, chramová ta Jirička, svým budovaným, děci vyledit, nebesteš tu volní, utvolně. Sokrates vypráví, že kdysi podávno lidé byli souměrní. Neměli víc, neměli ruku, neměli před ani zad. A v této souměrnosti byli tak silní, že ohrožovali bohy. A tehdy bohové olympští přišli na Dia a řekl mu pohled na tyto lidské. Jejich sláva sahá až na Olymp. A tehdy Zeus podlehl naléhání bohu, bral lidské a jak praví Platon, krájel jako ostruše nakládal. A lidé se stali polovičatí. Ale jestliže dvě poloviny, které kdysi patřily k sobě splynou, vznikne jedinec, který pohrožuje Bohu. A tento jedinec, tento člověk je nadán láskou. Láska nemůže být sama. Láska je vždycky s vírou a nadějí. Víra v život, naděje ve svět a láska k zemi, to je ten fenomén, který ovládá lidstvo, jestliže se objeví věrozvěst tohoto typu. A tímto věrozvěstem na tomto místě je náš přítel Lubo Kristek. Lubo Kristek přichází s tím, co člověk potřeboval odedávna, potřebuje živit svou duši. Kalokagatia, to byl ten fenomén, který ve starém Řecku spojoval pravdu a krásu, spojoval lidskou mysl s lidským srdcem a k tomu je potřeba toho velekněze, kterým je teď u nás mistr Kristek, jehož práci jsme obdivovali včera na hradě a jehož práce se vyskytují po celém světě
murzej oblažuje lidskou mysl a lidská srdce a my mu musíme být za toto vděční. A já na tomto místě nejen pozdravuji umění mistra Krista, já pozdravuji jeho víru, naději a lásku v nás, kteří jsme tady, v nás lidi, kteří prožíváme moderní dobu, ve které hledáme vykoupení svého já, ve kterém hledáme účel své pozemské cesty. A on je ten, kdo ukazuje tu cestu k té kráse a k té pravdě. Za to musím být vděčný a já ho zdravím. Lubo Kristek kdysi odešel jako neznámý mladíček a vrací se dnes nejen se zátěží zkušeností, ale především s nákladem práce, díla. Hlavně však přiváží fůru nápadů, podnětů a projektů, které mají ctihádost rozvířit a rozvířit, zazářit a splanout pod jihomoravským nebem. Lubo Kristek se tedy vrací domů a i když bude patrně sem tam pendlovat mezi svými bydlišti a ateliéry, tu i onde vstupuje do souvislostí českého soudového umění. Mistr Kristek vytvořil plastiku, které dal jméno Božská pomíjivost tónu. Zde na styku dvou národů a dvou států, u řeky, která živí celý jih Moravy, bude dominovat v tomto údolí tato plastika mistra Kristka a mě dovolte, aby já ji vám teď představil.